Tím způsobem, kdy Kopřivnice přijela sem na zápas, prohrála, Adam Kofroň už zde zůstal. Luboši Kunstmillerovi nepodařilo propíchnout ten kotouč předního pásma. Tam přišla ztráta, ale hned následný zisk. Dominik Pokorný, jeho střela, ale pouze do výstroje připraveného brankáře Žďáru. Láka se dostalo až na druhou stranu. Nádherné solo Drtila, který dostal kotouč před branku, tam po nějaké skrumáži je zpracovat. To následné nahození na bránu Čápa už nebylo volno a tady je gól Žďáru. Ale obrovská šance. Výborná práce Vladimíra Antonova, nakonec ten kotouč je zpět u Žďárských. Výborné nahození a je to 2-0. Tak toto a tak to mohlo přijít právě teď z hole Jana Milfajta. Nebezpečný protiútok a toto vypadá nadějně pro hostující Žďár. Nakonec ani na dvakrát se nedokázali. Také celkem překvapivý výsledek utkání Moravské Budějovice. Valašské Meziříčí začíná za pár chvílek. Sázavou a jeho spoluhráči se mu za to dvakrát odměnili rychlými protiútoky, které zakončili dlouhé střídání. Další rána, tentokrát už je to gól. Řekl bych, že nikdo na stadionu neví, kudy má to Čápovi prolet. Šuperk stále v početní výhodě, další nebezpečná rána Daniela Kabelky. Velká příležitost pro Jakuba Millera, ale nepodstrčil druhý hráč přesně na Daniela Roka. Tomáš Sedlák ještě udržel a je to gól! Tomáš Sedlák udržel vynikajícím způsobem kotouč, kotouč na Machutku, ten byl úplně sám před brankářem Čápem, ale to se nepodařilo. Další nahození, tohle je velká příležitost! A to nahození Machutka. To byla nádherná přihrávka na Tadeáše Jaroše. Byl sice svalen na zem, ale nevypadalo to na žádný ostrý faul. A rána Adama Kofroně zůstala ve výstroji. A následně Vlapaš Fight měl velkou úspěšnost. Navazování před touto třetinou tady byla nebezpečná. Teď ještě další šance. Jan Čap, bránce Žďár. Tomáš Drtil, jeho nahození tečované. Ještě Tomáš Drtil a prodral se až před brankoviště Jana Čápa, nakonec mu poslal kotouč. Milfajt vybojoval kotouč na vazování a byl tu faul na Jana Milfajta zřejmě. Milfajtovo nahození a nakonec skončilo někde ve výstroji Jana Čápa ten sám. Jsme přišli na to, že se kombinačně nedostanou do útočného pásma, tak začali hodně napadat a přišla z toho další střela, kterou jsem dostal kotouč z obraného pásma. Jaroš, velká šance, ve které byl faulovaný. Dívat, zda dostane domácí tým do vedení. Machutka versus Jan Čáp a hostující brankář. Ty kotouč v obraném pásmu. Toto je gól Žďáru nad Sázavou. Tomu se nepodařilo backendovou střelou dostat kotouč mezi tři tyče. Tady je navíc další šance Žďáru a je to 4-2. Tak toto Draci nezvládli, nepokusili se ani.